Kousek od zříceniny hradu Podštejn stojí velký statek. Tohle je Vili, majitel statku. Každé ráno osedlá koně a jede na výšku. Cestou pozdraví své kamarády a pokračuje cestu. Hello. Na statku je několik stájí. Když si Vili zamane, vymění si koně za jakéhokoliv jiného. Na statku nechybí ani stodola, kde Vili uskladňuje balíky sena a chová zde nespočet králíků. Nacházejí si zde také chlívy, kde Vili chová spoustu koz a kraviček. Kdykoliv si tak může nadojít čerstvé mléko a vychutnat si ho s výhledem na dech beroucí kraj. Součástí statku je i pozemek, kam vypouští koně na pastvu, a 6 prostorných bytů. Přesto se na statku nachází i spousta nevyužitého prostoru. A protože Vili zatím nevymyslel, co s tímto prostorem podnikne, chodí sem s kamarádem hrát karty. No dobře. Trochu jsem si z vás utahoval. Vili není žádný majitel statku, ale pouze jeho makléř. Ale vy můžete být skutečný Vili a statek si koupit. Výhodou tohoto statku je multifunkčnost a turistická destinace. Proto neváhejte a objednejte si prohlídku.